start! Dáme Kvěr, Švýcarsko. První soutěžící v kategorii povrstu. Tak jste to viděli, jaký to je kravál, jaký je to výkon. Ta zrcadla, co tady vidíte, to není proto, aby se závodníci mohli zblížit, tak jim to během závodění sluší. To je prostě proto, kdyby uletěl řetěz, tak aby skončil pokud možno co nejblíže a nikoho netrefil. Takže navstoupí další dvojice, bude to Botond Tnač z Rumunska a David Síla. Na těch kládách je vyznačená šířka, kam maximálně závodník může přeřezání dojít. Jde první řez směrem dolů ze zhora. První řez jde ze zhora, druhý jde ze spoda a třetí jde zase ze zhora. A platí to samé jako v předchozích disciplínách. Ten kotouč musí být kompletní. Nemůže být nikde, nesmí uhybat. Někteří závodníci si tam značí risky, aby se v tom stresu při závodu orientovali, kam správně položit pilu tak, aby řezali zbraní. Ještě jenom připomínám, připravuje se Botond Tnač z Rumunska a David Síla z České republiky. Za několik okamžiků začneme. Připomenu, co už tady zaznělo, ty motorové pily váží kolem 27 až 30 kg, jsou speciálně vyrobeny pro tuhle soutěž, respektive pro soutěžení. Prakticky se asi moc využít nedají. Rychlost řetězu je kolem 270 km v hodině. Síla je asi 70 koní. I David Síla je 70 koní. Seconds.
Hands on the wood. 3, 2, 1, start! David Síla, potom Dnač, Česká republika, Rumunsko. Uvidíme, jaké budou časy. Tak jak jsem řekl, potom že musí být celé, tady rozhodčí budou zřejmě u Nadě z Rumunska hodnotit, nakolik je to kompletní či kompletní kotouč. Ještě možná z ovšem stojí tak to byly tretry z hřeby, které se podhořené na pory a zase domovala závodníci bezpečnosti na svém místě, protože to opravdu byla silná, kterou mají